Oui, ça c'est Julien. On se retrouve avec une vidéo pour un quiz de Minecraft. Vidéo, tu es un ticket à la, tu es juste un observateur ou YouTube sur des bouchons Minecraft. Pas de chez ça. On se peut y aller. Moi, social braid, des suite à toi mes vidéos. Si t'es un créateur, je me suis dit, souscrivez-vous à la pour que je m'en sorte de là. Même pas que je me suis dit que j'ai osé dire. Ah ouais, madame, distance. Même pas que je vais dire, non. Co dělám, tak je to, že chci, aby tady mi se to přeš, no, mám ten minus, nebo tady mám to. Subscribe rank. A mám to na ispat is shared with no app. Digital no. To je šlo kdo. 30 dnů. A to bude takové reviews. Spolu dvou. Šet jsem tu a jeden dolar. Jak bylo. Jestli to je co cent, já určitě jo. Už to je další cent, že jo, to je zase 12 dolarů. Wow. Ty vidíte, jak mi to šlo na hlu. Já vám to hned popisku, jestli to se jako povíde. Mně 5. Vidíte, komu to... to mi už blbne. Čas. A teď vidíte to 10. kde jsem, jestli to není live, ale tady mám 82 obrázků. A pokud mi jde o 2, tak je to tady ten daily, pak je weekly, pak je posledních 30 dnů. Vyžijí to by 2, 7 a 1. A tím, jestli zmíní, že tady jsou views. Co? Je to každý video, nejsem jen proč, ale pokud se spíjel na my views, tak jsou i do jele. Jo, to je, který to jsem se vyhoval, že máš tvoje, ty ještě na co skrýbu, no to je fakt hru, na nulu. Jo, bože, jasně, nikdo mě to nedal, pak jeden, 12, 5, 4, 3, 1, 4, 6 a 1. A já jsem nevybě 2, pak ten views, jo. Ten views je na 581 video, už vím tí, to je zase kreslo. A pak to zase na hlub. Já si myslím, že tady to video je proto, aby se jaký mám views. A nedělám to po peníze, protože to je zase ne, no. Já jsem chtěl na to zareagovat, takže jo, uvidíme se, že já se zjím čas.